Ke každé hře je přiložen návod papírové verzi, ale komu se nechce číst, může se kouknout na tento videonávod. Začneme tím, že si vytvoříme hrací pole. Vezmeme si 4 hranoly a spojíme je drážkami, které krásně do sebe zapadnou. Každý hráč si zvolí svou barvu, poté se hráči v tazích střídají. Vítězem se stává ten, který má jako u klasických špičkvorek 3 žlutesíny stejné barvy, buď vertikálně, horizontálně nebo diagonálně. Máme na výběr ze 2 druhů tahů. Buď nasadíme nového žlutesína, nebo přesuneme žlutesína, který už je ve hře. Do hracího pole můžete poslat žlutesína libovolné velikosti na jakékoliv pole ve hře. Můžete umístit většího žlutesína na libovolně menší velikost, nemusí to být vždy o 1 stupeň menší nebo žlutesín proti hráče. Když přesouváte žlutesína, myslete na všechny žlutesíny, kteří jsou pod ním, ale přesouváte pouze toho nejvýše postaveného z daného pole. Ostatní pod ním zůstávají na místě. Pokud při přesunu žlutesína zvednutí větší velikosti se pod ním objeví 3 žlutesíny protihráče, vyhrává protihráč. No a takhle může vypadat vzorová hra.